Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na hru Kickass Commandos. A sice bych, nebo já jsem chtěl původně si tu trošku víc natrénovat a projet celý tenhle ten basic training. A bych to pořádně uměl. Ale narazil jsem na jednu misi, která si myslím by mohla být pro muže, chlapce a borce docela zásadní. A to jest zachránění blondýny. Jinak, o co v této hře jde? Máte takovýhle borce, se kterým střílíte. Hodně mi to připomíná jednu takovou... Kurně, jak se ta hra jmenovala? No, proč já s tím začínám, když si pak na to nemůžu vzpomenout? No, to je jedno. Je hodně zajímavá, běháte tady, zabijíte tady, střílíte, je to... Pro takový lidi, kteří milujou bezhlavý střílečky, je ta hra úplně dokonalá. Musíte tady zachraňovat nějaký svý kamarády, který tady prostě uvěznili záporáci. Jo, jsou tady různé věci, které můžou vybuchovat, můžete je ničit. Jsou tady třeba miny, na které si musíte dávat pozor a nejdou zničit. Jdou zničit jen tak, že tam prostě nepřítel přeběhne a vybouchne na nich. Nebo taky granátem, myslím, že to jde zničit. Jinak byste se měli teda vyhnout, jo, to je takový... Hele, pojď sem. Jo, vybouchnu, pěkně jsme ho tamhle nachytali. Tak a naším úkolem je tamhle zachránit blondýnu, to je asi naše kámoška, tyhle ty v tom vězení, to jsou taky naši kamarádi, tyjo, to je nějaká ostrá ta blondýna. Tadleta, my jsme tenhle ten borec. Tady máme nějaký lifey, takže bychom se možná měli vyhýlovat, já se jupnu. Ne, tady už nic nezbylo. Jinak jsou tady různý věci, třeba že máme hodně rychlý střely, nebo že házíme granáty, nebo já nevím co, prostě toho tady poměrně. Tak pojďte. Bum. Tak, min jsme se zbavili. Ajaj, tady to bude ostrý, tady to. Jejda, někdo nám umře, jestli si nedáme majzla. Potřebujeme lifey, tohle rozstřílet. Tak, teďka budeme mít raketomet, tak to by se chtělo do nich poměrně... Teďka jsme získali házení granátu a ještě zrychlený střílení nebo házení. Takže jsme toho naházeli mrtě moc a vždycky se to vyplatí. A naším úkolem je potom, když zachráníme ty lidi, se dostat takhle k našemu vrtulníku, který nechápu, jak to, že tady ti nepřátelé nechali takhle jako... Prostě jen tak. Když to pravděpodobně asi my jsme jim ho spíš ukradli. Jinak můžeme toho našeho borce tunit, takže když se jukneme tadyhle, tak on, máme tady různý, jo, můžeme hrát dokonce i za tu ženskou, což je teda hustý. Tak, čem ho vytuníme? V damage a všechno tady budeme takhle postupně dávat. A můžeme si zahrát třeba za tu holku, teď to bude zajímavý. Tak, mise, máme tady Dondrop, jsou to bude asi ve věznici, si myslím, bych tak typoval. A jsme ženská, ve věznici. Oj, to bude drsný, to je drsná ženská, i když nechápu, jak se sem dostala do této místnosti, jak kde vzala pistoli. Nebo, to není pistole, to je nějaký kulomet. Kde ho teda vzala, to nechápu. A kde hlavně bere ty náboje, ale... Nebudeme se přece zamýšlet na takovýhlema drobnostma. Je to přece jenom hra. A ta nikdy asi nebude úplně dokonalá. No, buchu, jestli náš život, naše životy nejsou jenom nějaká simulace. To se ještě možná jednou dozví. No, asi spíš ne, ale možná pokud někdo z nás bude hodně dobrý jako Neo, tak to možná zjistí a bude za nás bojovat, aby jsme se mohli dostat do reality, která sice bude hnusná, ale bude to realita. Ježíš. Záchody jim tady rozsekáme. To oni nás tě asi mátí. Počkat, tak když jim takhle přijdem. A? Jen nás mátí. Já nevím, jestli mám zabíjet, ale tak útočej na mě, tak asi jo.
všude vojáci, to je hrozný. Jedna ženská je takhle zmlátí. To oni fakt radši umřou, než aby přežili a říkali, že je tady rozsekla nějaká blondýna. Granáty. Granáty jsou zabijácký. To ne, že ne. Tak, raketomet zase máme. Jo, teďka budeme mít to rychlejší střílení. Rychlo, všechno rozstřílet. Vládli jsme misi. Ta blondýna je docela drsná. Tak, nikoho z mého komanda, protože žádný nikdo z komandání nebyl, tak nikdo neumřel. Tak jo, máme tady nějaký obor, co zachránit. A musíme proběhnout minovým polem, no to je krásný. O, krásně vybouchly miny jsou krásný. Ježiš, oni mají plamenomet. Já mám taky plamenomet, taky jsme si vzali. No, ten je hezký. Tuhle ženskou bych nechtěl teda moc nasrat. Tady v těch domecích, tam si vždycky naspavnuje tolik, já nevím, jestli to tam má nějaký grupáč, nebo co tam dělají v tom jednom stanu. A je to takový podivný, když z jednoho takovýhle prťavýho stanu vyběhne tolik chlapů najednou. Tak, tady to všechno zagranátujem. Tyjo, teď my jsme mrtví, ne. Tak znova, rozsekáme je. Jo, vybouchli, super. Tak, teďka raketomet, plamenomet. Ajaj, už nemáme lifey. Tu bych chtěl nějaký lifey zase nabrat někde. Jo, tady... Zase jsme chcípli. Ty, ale kolik ona má v sobě krve. Ta by měla jít na dárcovství, to se vždycky hodí tolik krve. Nemůžeme rozstřílet tady nějaký stromy. Jo, hele, tady je lékárnička. Ve stromech. Oj, sakra. Co tady, není tady lékárnička? Jo, je, super. Ale to jsme se moc nevyléčili teda. Tak, nádhera. Sakra, tady to nebude zas tak hezký. Tady zase ztratíme spoustu lifeů. Granáty zasáhnu. A rozstříkla se moc pěkně, teda musím říct. To jak to, že jsme se předtím dostali dál? Ale borec se odvážil až ke mně. Hele, další lifey. Tak teďka máme plný lifey, super. Jo, teď jsme jich moc nestratili, super. Už zase máme jen kulomet. Počkej, my máme tady ty granáty a naházíme jim tam pořádně granáty. Tak, tady. Tak, teď. Ojojoj, teďka budeme moc pořádně tady po nich smažit, když jsme dva. Tady. Lifey. Tady. Jo. Počkat, co? Aha. Víš, on zase zdechnul. Kapitán Sixpack. Co, neprobouraj se ke mně skrz jejich obranu. Pojďte. No, pojďte tady, ke mně. To Sixpack asi značí, že má buchty na břiše, si myslím. Tak. Tak tady to všechno zapálíme.
všechny. Tak tamhle ty ženy rozsekáme. A hleme se, kolik oni tam mají lifeů. Granáty, granáty. Jo jo, těch je. Není tady ještě, au, už tady není žádný strom, sakra. Jsme na tenkým ledě teda. Potřebuje nějaký life, a lékárnička, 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 těsně od lékárničky. No. Nejde mi to, nejde mi to. V začátku jsem si počínal nějak lépe. No, pojďte, pojďte si tady pro mini. No, mini, pojďte, pojďte. Pojď. Boom. A no, když vám ten raketomet, tak ten je na to lepší asi. Ještě tyhle ty zabít. Tak, tady k tomu se probojovat. Jo, tyhle ty ještě tady jsou. Tak, zvážit situaci. Ale tady máme ještě nějakýho kámoše. Víš, on zas hebnul. On zas chcípnul, ježiš, to je retard. Tady když ne my, tak on prostě zhebnul. No dobrý, tak jeho zachraňovat nebudem teda tentokrát. Prdíme na něj. Když se neumí sám o sebe postarat, tak my se o něj taky nebudeme starat. Granáty, lifey, granáty, granáty, no dobrý. Ale ty rozsekáme, dobrý. Tak, další kámoše máme, super. Tam toho zachráním až nakonec, až budem si jistí, že nechcípne. Trák jeden. Granáty. Takže by. Jo, tam někde vrtulník. Tak jo, to teďka rozsekáme tady. Ježiš, on to zhebnul. Ne, nezhebnul. Dobře. Vůbec nevím, co se... Jeden nám, jo, jeden nám chcípnul teda, ne. To je zas pravda. Aha, tak dva nám zhebly. No, tak dva jsme ztratili, no. Promotion. Tyjo, ona má další věci na tuning. Tyjo. Ale máme dokonce novýho borce tady. Má 1000, to má jde. No, tak ta ženská už je lepší, tak budeme běhat tady s ženskou. Tak, no, vyzkoušíme něco jiného, třeba si tady něco. Oh, ale nevím, jestli na to máme dost vysoký level, jestli nebudeme fakt muset to trošku popozměnit. Asi budeme. Ojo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 j
Jo, tady to taky vypadá docela drsně. To mě, jsme v nějakém úplně totálním zapadákově, fakt jo. Někdy na poušti. Ale písečná poušť, takže asi... Sahara, nejde v Africe, asi spíš.
co to je. Ale to je náš šéf, já jsem si říkal, proč se k nám tak blíží a neumírá. Ale lifey. Cípněte. Oj, to jsme taky málem vcípli, jak to bouchlo. Ajaj, vrtulník, zase vrtulník. Aha, tak nám někdo zhebnul. No, tím se nedá nic dělat. A tady mám nějaký life. K němu se máme dostat jako jak asi. Všechny zabít, všechny zabít. Lifey, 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 lifey. Lifey, tyjo, hezký, hele, dalšího borce máme. Zatím jsme ztratili jen jednoho naštěstí. No, neměli bychom ztratit nikoho, ale takhle. A tak už druhý jsme ztratili. Ale to je tím, že si běhají, jak se jim zachce, že neposlouchají naši blondýnu. A další zemnu. Nevím, no jestli to teďka, to už asi není úplně vítězství. Ale další vrtulník, kůrňa. Ale už je mrtvé. Ježiš, tady jsme na někoho zapomněli. Jo. No, tak jsme už zase dva. Ježiš, jestli on se tady rozseká o nějakou minu. Tak zas nikoho tady nemáme. Jsme skoro mrtví, jo. A ta se hezky rozstříkla. No, to je na takový první pohled na tuhle tu hru asi všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Že dáte nějaký like, odběr nebo koment a pokud po téhle hře budete toužit, tak určitě nějaký video ještě uděláme. Tak jo, já se s vámi loučím a zatím čus.